Čau. Ahoj. Takže budeme jíst tu. Pojď. Máme tady džus jablečnej. To je vycházený. Cože? Oj. Já si děláš prdel. Co to je? To si mě rovnou tu malou. A tak? Přeji. Hned to. Ty to nespoužil. No, a nesmíš to vyprodávat. Přeji. Tak počkej, kolik máš. Dobrý, máme to. Dobrý, dělej. Jdeme na vás? Co? Pojď. Kdo je soused? Jo. Dva. Tři. Dva. Jedna. Dej. To nerozkoušíš. Nesmíš to vypadnout, tak to rozkoušej. Tak, konec. To. Fuj. Nusná. Pro toho synu. Tak. Kudál, jo, nebo stopnem. No, stopnem to. Ahoj.